Jmenuji se Dalibor Zlomek a zajímám se o historii našeho města. Můj koníček a moje náplň osobního volna je správcovství facebookové stránky Klub přátel starého Krnova. Tady tuhle stránku už byla založena před hodně lety, ale intenzivně jsem se ji začal věnovat v loňském roce, kdy na začátku roku tam bylo přibližně 300 lidí. V letošním roce už tam se blížíme k 3,5 tisíc lidí. Mým takovým přáním je spíše to, aby ti lidé se přestali scházet virtuálně, ale aby se začali scházet přímo mezi sebou. Jednoznačně, co mě v Krnově zajímá, to jsou příběhy. Nejkrásnější na tom je dostat například podnět ve zažloutlé fotografii a k té fotografii najít ten správný příběh. Není to kolikrát jednoduché a je úplně jedno, jestli píšete o majiteli továrny, anebo jestli píšete o posledním dělníkovi, který pracoval u tkalcovského stavu. Hlavním cílem, nebo spíš bych řekl popudem tady k téhle činnosti, byly dva moje vzory, které jsem měl, a byli to dva lidé, kteří se zabývali historií města Krnova. První člověk byl pan profesor Vladimír Blucha. Druhým člověkem, který už teda bohužel také není mezi námi, byl Pavel Návrat. Překvapení, když vám zazvoní telefon, na druhé straně se ozve město Krnov. Druhé P, které musíte přijmout, je slovo pokora. Třetí P bude poděkování a poděkování za vstřícnost všech, s kterými vlastně ohledně historie města přicházím do styku.